V neděli 4. srpna se hráli v úmorném vedru dosahující teploty 35 stupňů ve stínu bučovičtí fotbalisté hrající soutěž první A třídy pohárový zápas Jihomoravského fotbalového svazu proti účastníků župního přeboru Framozu Rousinov. Utkání pro Bučovice začala dobře, když ve 14. minutě vstřelili domácí první branku. Poté se hrál zápas kvalitativně odpovídající počasí s mírnou převahou domácích, kdy se šance střídaly na obou stranách. Po změně stran se opět hrál vyrovnaný zápas, pak ve 46. minutě zvýšili domácí na 2-0 z rychlého protiútoku. Ale postupně začínali brát aktivitu na své kopačky hostující hráči Framozu a to vyústilo ve snížení stavu v 63. minutě po chybě domácího brankáře na 2-1. Mělo to být varování pro domácí. Ti si sice vytvořili další šance ke vstřelení gólu, ale byli to naopak hosté, kteří v 86. minutě vyrovnali na 2-2. Do konce utkání pak již další branka nepadla a tak o postupu rozhodovali penalty. Po napínavém rozstřelu, který můžete vidět, postoupil do dalšího kola tým Framozu Rousinov. Hostující hráč číslo 9, Honek Michal, ukončil pokutové kopy, kdy hosté vyhráli na pokutové kopy.